Děti si mohou v rámci Saska olympijského víceboje vyzkoušet prvky z tréninku současných i bývalých sportovních hvězd. Základy běhání dětem ukázala držitelka světového rekordu na 800 metrů Jarmila Kratochvílová. Tak já jsem hlavně chtěla, aby děti poznali, co to trošku atletické věci jsou. Hlavně jsme dělali starty z různých poloh, ze předu, ze zadu. Trošičku jsem jim se snažila vysvětlit, jestli vědí, kterou mají odrazovou nohu, kterou nohou se odrážejí třeba při skoku do dálky. Běhat volně, pomalu, to jako skoro dokáže každý, ale běhat rychle, frekvenčně, tam už se to musí docela jako dost trénovat. Já si myslím, že to i děti bavilo, protože čím to pak bylo rychlejší, tak měli o to větší zájem a tak věřím tomu, že se jim to běhání i zalíbilo.